No, to je taky moderní vymoženost, tenhle ten tetánus, to dřív nebývalo. Normální dětičky mývaly černý kašel, zarděnky, spalničky, tetánus, nepamatuju. No jo, moment, jo, ten kdyby si chyt, tak by si to už nepamatoval. Proč? No proč? Strašně rychlý. To začnou křeče, normálně tak. Potom tady šílený bolesti, tady vzadu. A potom je najednou konec. Už vůbec nic. No tak to já pamatuju, ale. Jo. Hele, po mikulášské zábavě, jak bývají, tak to jsem jednou měl takový tetanus. Takhle mi to žhavilo, křeče. Dva dní jsem o sobě nevěděl. V okno jako pras. Nakonec.